Potkal jsem dva kokr španěle, nemluvili česky ani španělsky, ale víš jak, přece kokr španělsky. Kokr španělština to je prýmá řeč, málo kdo jí umí vrávat a teď. Proč to? Incy spider went after all the spout. Down came the rain and rushed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the incy spider went after the rain. Takže Leoš Mareš ze štábu číslo 7. Tak se do toho pust, Leoši. Jsme opravdu zvědaví. Tak jo, byl jsem u toho, když se holky bavili, s kým když se tak nejradši první rozevradili. První řekla, hele, ten má hezký tělo. Tohle svěží by takový nějaký chtělo. Koukni se na něj, na ty jeho svaly. Jen si představ, kdyby mě do náručí vzali. Ten musí být můj, to je prostě daný. No podívej se, jak to má vyrýsovaný. Ne, to nebylo o mně. I find myself in times of trouble. I'm a man when it comes to me. Speaking words of wisdom, let it be. Hey, my own darkness, she's standing right in front of me. Speaking words of wisdom, let it be. Yeah, let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Pojedeme na lukách, až kukačka zakukla. Kukačka už zakukala, má panenka zaplakala. Ty na to nekukej, má panenko neplakej. Ty kukačko nekukej, má panenko neplakej.